Takže nacházíme se v Čapkově Strži na školním výletu. Je to bývalé místo pobytu Karla Čapka, jak název napovídá. Tohle je Čapkův choroš, roste to na tomhle pařezu. A ten pařez je od nějakého stromu, co tu asi rostl, nebo ne. Staré kameny. Nacházíme se u letního sídla Karla Čapka, které dostal jako svatební dar od svého přítele, od svého kamaráda Václava Pálivce. Avšak nenarodil se tu, narodil se v Mladých Svatoňovicích, což byla nějaká vesnice, kde měl jeho děda mlýn, který poslouchal, když byl malý. A zemřel v Praze. Logicky se to nenarodil, když jsi říkal, že to dostal jako svatební dar. No, bolí mě nohy. Spíš Karla Čapka. Už nemám psací stroje. Protože ho nechtěl. Řeknu potom ty. Cihlový obul na historické architektury. Trpěl bolestmi zad, byl nějaké nemoci se složitým jménem a kvůli tomu se věnoval zahradničení, že mu doktor doporučil, aby se jako hodně ohýbal, protože to bylo dobrý pro tu páteř. Pěstoval exotické květiny a kaktusy, jak vidíte tady. Vidíte další příklad jeho zahradničení. Jsou tady kytky. Tak skromně. Karel Čapek byl velkým cestovatelem a o svých cestách psal cestopisy. Podíval se například do Británie, do Indie anebo do Itálie. Svou cestou do Itálie se snažil vyřešit svůj spíš než trojúhelník milostnou dvojúsečku, která se setkává v jednom bodě mezi Věrou Hrůzovou a Olgou Scheinflugovou. A tento problém se mu zázračně podařilo vyřešit, protože poté, co se z cesty vrátil, zjistil, že se Věra Hrůzová vdává, takže už mu nezbylo nic jiného, než se vybrat tu druhou. Karel Čapek měl tedy dost zajímavý milostný život. Svou ženu Olgu si vzal až po 15 letech známosti, tedy ve 45 letech, a 3 roky po jejich svatbě zesnul. Když jsme u tématu jeho smrti, Karel Čapek zemřel na zápal plic, dnes už nevyléčitelnou nemoc, v tehdejší době pro mnohé smrtelnou. Tohle je Čapkovo pole, pěstoval tu nejspíš plodiny, co se obvykle pěstují na poli, asi. Jsme tu s jedním z nejstarších Karlových přátel, Janem Mourou. Dobrý den. Dobrý den. Takže, Jane, jak jste se s Karlem poznali? Já jsem ho znal už od jeho mládí. Byl to takový nezběra. Aha, byli jste si tedy blízcí? Ach, velice. Když jsem se dozvěděl o jeho smrti, tak jsem byl devastován těmito novinkami. A byl jste s ním v době jeho skonání? Ne.